Oni spolu zpívají už přes 30 roků, skoro v této sestavě bych řekla. 33 přesně, už to bude za chvilku 35. Což je teda obdivuhodné, já jich každé úterý čuju k nám na dvůrek, mají zkoušku. Tak vždycky říkám a je úterý, takže to je jak kalendář, podle toho se řídíme. A oni nejenom zpívají, oni spolem popíjají a i se umí upohádat, ale zase spolu sejdu a zase zpívají a zase a tak, takový ten koloběh jim patří k jejich životům. Oni asi to mnozí z nich už potřebují, což je krásné, takže jich tady srdečně vítám a předávám jim mikrofony. Dobré odpoledne všem vám přítomným divákům. Dovolte mě prosím vás, aby mužský sbor Malina pozdravil našich chlapců a chlapů z rožnovského mužského sboru a k jim 25 jim popřál všecko nejlepší. A já, když tak začnu matematicky počítat, tak když oni začali zpívat, tož mě a tady za mnou, co mají u té šediny, to už nám bylo něco přes 50 roků. A přesto zpíváme dál a dál, ale já jim přeju jménem našeho sboru, aby to táhli tak, jak my, jak povídala Jitka, jinak je to Kozojanka samozřejmě rozená, že? A abyste se sem tam aj poškádlili, sem tam si vypili, ale abyste se nepobili. Tak pane tuším, vedoucí sboru, pojď sem a ti něco teda za Malinu predáme a jinak ti ještě poblahopřejeme. Tak všecko nejlepší a zpívajte tak, jak my. Ahojte. Všecko nejlepší, ať jim to zpívá, jak povídám. Děkuju Kozelické Malině a budeme se snažit to držet, aby to vydrželo nám aspoň tak, jak vám. Tak víte, já doneš ještě potom něco. No. Yeah.